Zdravím všechny, co sledují mé review. Jak vidíte, tak jsem se konečně dočkal a mám tady postavičku orkského velkého náčelníka trola, čili Ork Warchief Troll, což je vlastně Warchief ještě nad klasickým náčelníkem. Jakoho by možná mohlo smást jeho jméno Troll, což se píše Thrall s dvěma L a nemá to co dělat s trolem jako rasou. Jak vidíte, tak nebudu říkat figurka, protože to spíš soška stojí na nějaké drčí lebce, která vypadá teda naprosto úžasně. Koukneme se na ní zblízka. Jak vidíte, tak tadyhle má takový gumový čudlík, který se zacvakne do nohy. A jich pravdu řek, tak moc tam nedrží. Nicméně ta figurka tam prostě stojí, když ji zacvaknete. Jako nemůže se stát, že by se převážel a vypadl z té hlavy, to zase ne, ale když ho prostě zvednete, tak ta hlava zůstane na místě. Takže podíváme se na detailněji. Jak vidíte, tak troll má na sobě Doomhammerovou zbroj, kterou dalo by se říct zjedil po původním orkským náčelníkovi. Mimochodem, ta zbroj je opravdu úžasná. Tadyhle na zádech má znak jeho klanu Frostwolf. To je tuším znak Hordy, pokud se nepletu. Co se týče pohyblivosti, tak byl prostě pouze tady v rukou. Jedna. Druhá. A samozřejmě s Doomhammerem. Mimochodem i na samotném kladivu je vyrytý znak Frostwolfu na obou stranách. Jak víte, tak tady má copánky, bratku, velice propracovaný obličej. Opravdu masivní chrániče na ramena. Jak vidíte, tak tadyhle má jakési řetězy, nebo jak bych tomu řekl. No, to nejsou náušnice, to jsou prostě nějaký. Je to samozřejmě, má to nějaký ozdobný ten, jako ne, že by za to byl za něco přikovaný. Jo. Každopádně není to kov, je to umělá hmota a není to vůbec pohyblivý, je to tam přilepený napevno. Tak vidíte, tak i rukavice má vokované, má na nich zbroj. Na opasku tuším taky znak Hordy, teď si nejsem jistý. A všechny ty znaky neznám. Nevím, co je to, a tím pádem nevím, jestli je tohle znak Hordy nebo tohle znak Hordy, já myslím, že tohleto. Jsou to každopádně, jsou to znaky Hordy nějaký. O orkský znaky. No já myslím, že vypadá velice dobře špičaté. Má tady nějaký bodáky na botech. 2010, Blizzard Entertainment. A myslím, že Blizzard s touhletou prémiovou soškou si dal celkem záležet a povedl se mu. A už bylo na čase udělat nějakou postavičku taky hlavního charakteru z Warcraftu. A troll si o to říkal, protože vlastně když vydal jeho figurku k
Warcraftu 3, tak byl okamžitě rozebraný a nešel téměř sehnat. Takže lidi jako třeba já, který ho chtěli a nedostali, tak teď měli druhou příležitost dostat teda nepohyblivou, tam to byla spíš pohyblivá figurka, jeho vlastně druhou postavičku. No. Která, jestli se ptáte, která z těch dvou byla lepší nebo je lepší, tak těžko říct. Tatu jsem nikdy neviděl naživo, nicméně tahle je velice propracovaná a povedená. Ani se mi celá nevejde do záběru té kamery. Porovnání velikostí. To je dost takové... To se těžko u těch Warcraft figurek dělá, protože většinou ty postavičky jsou snaží se večeri v měřítku. Ve stejném. Takže já pokud sem dám Skivu Sorrow Braida, tak prostě bude zákonitě menší. Už jen z toho důvodu, že je to nemrtvej a že orkové jsou prostě mohutný. Na druhou stranu, když dám tady vedle něj Sylvanas, tak ta je samozřejmě vyšší, ale to neskývá, ne Nistral. To dělá hlavně to, že za prvý je jakoby rovně, zatímco skýva je tady skrčenej a pokrčený nohy jakoby se plíží a hlavně ona má šíleně vysoký podpatky, což jí taky opticky strašně prodlužuje ty nohy. Takže já myslím, že autoři se u těch všech figurek z Warcraftu snaží zachovat stejné měřítko, takže to je aspoň dobré. A jak vidíte, tak troll je zatím jako je z nich největší, nejmohutnější. No. Sice se nepochopil jejich označení Deluxe Premium a tak u těch figurek, že třeba Arthas byl Deluxe, Troll byl Premium a zase se podle mě tak nelišejí ty Deluxe a Premium od sebe. Prostě jsou daný v papírových krabicích, nejsou v klasickém tom blistru, jako ostatní Warcraft figurky, ale jinak pravděpodobně se tam připlácí hlavně za to, že figurka je daleko větší a za tu krabici, no. Ne daleko větší, ona, ta velikost je taková, jak jsem říkal, irrelevantní, protože jako když to porovnáte, tak v čem je větší než o těch ostatních figurek? Jen díky tomu, že má tu hlavu a že za to, že je mohutnej, ale za to přece nevím, no. Těžko říct. Zajímalo by mě, pokud by udělali Deathwinga, tak mezi co by ho zařadili. To už by nemohl být nějaký Deluxe ani Premium, to by musel být nějaký ultra hyper premium, protože kdyby Deathwinga měli dělat životní velikosti, tak wow. To by bylo něco a myslím, že by to bylo i masný. Ale říkám, jo, celkem by se mi to možná i líbilo. Nechal bych se líbit teda. Nějaký drak to bych chtěl udělat, nějakou postavičku draka z Warcraftu. Takže to je asi ode mě tentokrát všechno, co se týče recenze na tady náčelníka. Protože nevím, co bych ještě k němu mohl dodat. Samozřejmě je to moje nejoblíbenější figurka z Warcraftu, co mám. A za její dodání můžu poděkovat Fategate, od kterých jsem začal odebírat. Už je to nějaká doba, co jsem od nich začal odebírat. Bohužel vlastně ta první věc, kterou jich mám objednanou, ještě do teďka nedorazila z toho důvodu, že Hot Toys stále zdržuje její vydání. Samozřejmě se jedná o Iron Mana Mark 4. Takže už doufám, že už vyjde, protože prakticky už se to táhne, to jeho vydání snad rok. Takže už by ho opravdu mohli vydat.